ze své zkušenosti ze zahraničí, z různých institucí vím, že skoro každá z nich má takovouto významnou slavnostní přednášku. Ten požadavek opravdu byl, aby ta přednáška měla potenciál zajímavosti pro širší veřejnost. Dnešní přednášku, vlastně už třetí v řadě, proslovil doktor Tomáš Mocek, vedoucí vědecký pracovník z Fyzikálního ústavu Akademie věd, ale také šéf velmi úspěšného centra HILAIS v Dolních Břežanech. Na začátku jsem nejprve představil, co to je laser a jak se laser odlišuje od běžného světla, tak jak ho známe v každodenním životě, jaké má ty základní parametry. Potom jsem se zmínil o historii laserů a pak už jsem se věnoval dvěma vlastně hlavním projektům Fyzikálního ústavu, krátce o Eli Beamlines, ale potom hlavně o tom mém třetím dítěti, to znamená o centru HILAIS. Centrum HILAIS se zabývalo a zabývá dominantně vývojem těch laserů. A my nejenom ty lasery stavíme, ale děláme i aplikace. Ve zkratce všude tam, kde současné technologie laserové jsou v koncích, protože na to nemají parametry, tak to je přesně doména pro HILAIS. Dneska asi těžko najdete oblast lidské činnosti, která by se obešla bez laserů. Já jsem na přednášce ocenil její srozumitelnost. Kolega Mocek představil vlastně lasery jako takové, ale potom zejména mluvil o aplikacích toho, co budou v HILAIS vyvíjet, jak se to dá uplatnit v různých odvětvích průmyslu. To si myslím, že je velmi srozumitelné a já myslím, že to je taky důležitý signál vůči veřejnosti, že veřejnost ocení, že vědci v Akademii věd se nezabývají jenom tím fundamentálním výzkumem, ale v tom duchu MOTA špičkový výzkum ve veřejném zájmu, MOTA strategie AV21, že i projekt HILAIS do toho velmi dobře zapadá. Zatím se všechny ty tři přednášky, včetně dnešní, podařilo udržet v tom srozumitelném módu, takže jsem moc rád.